Jo, Kevine, kde to jako jsme? Jo, to fakt teda nevím, ale jestli se nepletu, tak tady se má teďka za chvilku spavnout láva, takže rychle utíkej. O můj bože, zdrháme, rychle nahoru, jestli tady bude láva, já nechci umřít, Kevine. Tak hele, tady je nějaký obrovský domeček, o, tyjo, tady je nějaká babička, co to je? Sakra, ona nás zabíjí, dávej si pozor. O, tyjo, ne, já se teďka nedostanu, jo, dostanu se nahoru, ne, ona jde po mně, ona mě zabila ta babička. Ne, Kevine, ne, sakra, ty jsi umřel tak rychle. No nic, hele, já se tady musím někam schovat, protože za chvilku tak přijde asi láva, mám to. Co, tady je banán, já jsem na něj uklouznul, hele, kam lezou všichni, vidíš je? Cože, ty jsi uklouznul na banánu, počkej, oni se snaží někam dostat, ale jo, tam se dá dostat, o můj bože, zase jsem uklouznul, ale není tady nějaký jiný způsob, jak se sem dostat, protože já mám takový pocit, že tam se úplně všichni nedostaneme nahoru. No, Alexi, jak si asi moc nepomůžu, já totiž nevím, co se tam děje. Dobrý, my jsme to jako přežili, nebo co se stalo? Asi jo, asi jste to přežili. Uuu, ty, jak tady všichni kloužou na těch banánek, to je hrozně vtipný. O můj bože, tak co, kde je ta láva jako? Já jsem se těšil, že přijde, nebo netěšil jsem se. Jo, aha, tyjo, my už jsme dohráli. Kevine, tyjo, tak to bylo jednoduchý. Jo, teďka musíme jít někam úplně nahoru. To je přeci jasný, vždycky když zemi láva, tak musíme jít nahoru, akorát Kevine, já jsem tě trochu ztratil. Jo, já tebe taky, Alexi, ale počkej, tady nějaký diamant. O můj nahoře. Bože, láva stoupá, tak počkej, ne, sakra, skočím tady semka, tak dobrý, a tady bych chtěl hrozně rád, kdyby mě tady někdo nezazoval, vylez tady úplně až nahoru, tak jo, hele, Kevine, žiješ? Jo, já jsem totiž úplně nahoře. Tady nějaký coin, počkej, já si vezmu coin. Tak bum, super, paráda. Dobrý, a kam teďka, o můj bože, já jsem úplně zmatený teďka. Ne, sakra, já plavu přímo. O můj bože. Jo, koukej, tady jsem já. Cože, tady je zdarma mazlíček, ale tady semka musím dát nějaký kód, no tak na to pěkně kašlu. Wow, tady jsou nějaký speciální věci, tady tenhle grapple hook, ten by se možná hodil. Jo, já jsem to vyhrál. dobrý, já to hrozně taky vyhraju, ale tady dokonce můžeš... Ty jo, tak tohle bych si chtěl hrozně koupit. To je nějaká spidermanská ruka a mohl bych střílet normálně pavučiny. Jo, to je hustý, to si rozhodně koup. Jo, rozhodně si to koupím, ale počkej, nejprve samozřejmě vybereme teďka mapu. Já bych dal klidně tady tuhle. Tak dáme tady tuhle, super. A co teďka? Ty jo, tamhle je nějaký nubák, vidíš ho? Kde? A jo, tamhle je nějaký nubák. Počkej, co tady máme dělat? Já nevím vůbec. Sakra, ty jo, to je docela divná mapa. Aha, tady se tři musí obětovat, aby to mohli ostatní vyskákat, no tak teda pěkně na nic. No dobře, tak já skáču, hele, teďka můžu, tak super, já skáču rychle nahoru, Kevine. Tak dobrý, jsem ne. Nahoře. Cože, ne, chci být taky nahoře. 12 sekund, jo, jsem tady. Dobrý. Ještě tak, a tamhle ti asi umřou, o můj bože. Jo, já asi taky umřu, se mi zdá. Proč? Ne, sakra, mě někdo zhodil tady semka dolů, ne, to snad ne, tady nechci být. Kevine, co tady jo, děláme, Alex, jako? Já jsem tady taky. A proč tady jsme, já chci ven, počkej, nevyskočíme tam ještě nějak? Jo, počkej, mi se to skoro povedlo. O můj bože, já tam chci Ne, tady už je to láva. Jo, můj bože, tak to se mi vůbec nepovedlo. Ale já si chci hrozně koupit tady tuhle spidermanskou ruku, ta vypadá fakt úplně skvěle. Za 65 robuxů, to si myslím, že zvládnu. Já to chci koupit, já ještě nechci hrát, tak koupil jsem to. Ty jo, a kde to mám jako? Jo, už to vidím, dívej. No tak to jsem čekal, že to bude vypadat líp, ne, že budu držet jenom v ruce pavučinu. No tak to je teda pěkně na nic, Helix, si to skoupil něco úplně strašně hroznýho. No stál to jenom 65 robuxů, počkej, já s tím zkusím, jo jasný, takže, ne, sakra, já jsem umřel, ale já už jsem jako přišel na to, jak to vlastně funguje. Ty jo, tady nějaký parkour vzadu, Kevine, o co, že ho nedoskáčeš úplně dozadu úplně? No, já už jsem ho doskákal. Počkej, já to jdu zkusit, hele, ty jsi přežil. Jo, jenže tady tahle hra fakt je plně jednoduchá. Jo, koukám, no. Počkej, já si chci koupit něco mnohem lepšího, co je tady vzadu, ty jo. Jo, se tady můžu koupit normálně čokoládový shake za $30 a nějaký burger. Wow, ty jo, to vypadá hodně dobře. A jsme v nějaký poušti, ne? Sakra, to mi připomíná tekutý písek. Jo, to mě teda taky připomíná tekutý písek a tady je tenhle kaktus, na kterým je diamant. Ty jo, co to je? Tak jo, hele, lezeme rovnou nahoru, vylez tam, Kevine, to zvládneš, tak jo, dobrý, a musíme být přímo tady. Tak jo, hele, tady když zůstaneme, tak si myslím, že přežijem. O tyjo, co to je za černou kouli? Wow, to vypadá hodně hustě. No tyjo, mě někdo skáče po hlavě, jo, a já skáču tobě na hlavě. Hele, já zůstanu tady, abych chtěl být taky úplně nahoře, on je úplně v bezpečí, doufám, že nás to nespálí, Kevine. Jo, teďka doufám, že nikdo nespadneme. Ale zatím to vypadá dobře, zatím si myslím, že přežijem.
Helixe, ne, ty padáš. Oh, ne, sakra, sakra. Já nevím, co mám dělat, sakra. Já nechci spadnout dolů. Já se bojím, že když se pohnu, takže spadnu. Tak počkej. Jo, dobrý, dobrý, teďka už jsem v pohodě. Ty mi stojíš na hlavě, Kevine. Jo, stojím ti na hlavě, no co? Ty jo, už tady padaj. O můj bože. Ne, oh, dobrý, už jsem se lekla. Přežili jsme. Jo, Helixe, my jsme přežili. No a teďka musíme vybrat další mapu. Jo, dobře, počkej, já si tady chci rozhodně zatočit tady s tímhle kolem štěstí. Tak jo, hlavně teda vybereme nějakou mapu, dáme teda tu prostřední. Tak jo, a já tady zatočím. Rozhodně tady s tím kolem štěstí, jestli můžu. O můj bože, tady se furt něco děje, co se stalo? Jo, jsme tady, Helixe. Můžu si s tím zatočit? Ne, to je za pointy, ach jo, tak na to nemám. No nic, hele, ne, sakra jsem spadnul. O můj bože, sakra jsem zase spadnul, někdo tam běžte, někdo to držte, ať tady přesto můžeme jít, protože jinak se to bude propadat. Kde to je ten blok? Jo, dobrý, já jsem to obešel. Jo, tak to chci udělat, ne, sakra, láva, ne, já nechci umřít. Ne, tak to už nemám šanci. No já se chci. Okamžitě se chci oživit. Tak dobrý, jo, jsem tady. Dobrý, super. A kam teďka mám jako skočit? Jo, dobrý, tady jsem. Kevine, žiješ? Jo, já jsem tady nahoře. O, ty jsi až úplně. Jo, už tě vidím. Tak jo, hele, já jdu přímo za tebou. Já se spadl do lávy, jak jo. O můj bože, tak se oživ taky. O, no to teda ne, protože teďka zrovna nemám žádný robuxy. O můj bože, no já jsem celkem v pytli, tak to se mi nepovedlo, sakra. Tak tady asi bez tak umřu. Ne, rychle na ten blok. Tak dobrý, ne, sakra. O můj bože, jo dobrý, furt jsem přežil. Ne, jo dobrý. O, já jsem přežil, Kevine. O, ty jo, já jsem tam spadl, ach jo. Tak tohle bylo hodně napínavý, protože já jsem asi tak třikrát normálně nohou šlápl do té lávy. Ty jo, jak to, že ještě žiješ? Já to nechápu vůbec. Ty jo, ale já si tady můžu koupit nějaký shake, který mi dodá rychlost, tak počkej, budu teďka rychlejší, tak já ho vypiju. Můžu ho vypít? Sakra, já ho nemůžu vypít. Vidíš to, co držím v ruce, Kevine, za tebou? Jo, vidím to, ty jo, to je nějaký divný shake, ten bych fakt asi nechtěl. Však je svítící, to je hrozně dobrý. No, ty jo, no ví, co se ti stane, se s tebe stane třeba pavouk nebo něco takového. Hele, musíme jít přímo tady sem na tu vlajku, to je úplně nejvyšší bod, který tady je. A wow, tam je nějaký drak a na tebe pluše oheň. O můj bože, dávej si pozor, Kevine, já bych se tam chtěl nějak dostat. Tak počkej, hele, já ti vlezu na hlavu, co ty na to? Oh, počkej, ani nemusíš, ne, ty jo. Ach jo, oni mě tady zhazujou. Dobrý, já mu tady tomuhle hráčovi vlezu na hlavu. Já jsem omylem zhodil tu holku dolů, která nám to tady postavila. Kevine, budem si pomáhat, co ty na to, vlez mi na hlavu. Oh, jo, dobře, já ti vlezu takhle na hlavu. Jo, dobrý, ne, sakra. Oh, on vylezl i na tvojí hlavu, vidíš ho? Jo, ne, au, au. Sakra, tady lítá nějaký drak. Oh, že jsem to říkal, Helixe. Oh, můj bože, já jsem tě asi neposlouchal. Oh, doufám, že nás netrefí teďka. Jo, doufám, že ne, protože to bychom pak zhořeli. Jakoby nestačilo, že tady je ta láva. Jo, to je pravda. Počkej, jak udělal ty bloky tam? To teda fakt nevím, ona musela mít bez tak nějaký speciální item. Ty jo, počkej, já se podívám, co tady je za itemy. Oh, jo, musíme vybrat mapu, takže já bych dal tu prostřední. A koukal jsem, že tady nějaká zbraň, ale to je všechno za pointy. Proč to není jako za robuxy? Lezeme nahoru. Sakra, tady zase musí být tři hráči. Jo, tak pojďme to tady zmáčknout. Jo, už můžeme utíkat. Máme na to 40 sekund nebo kolik, 30, tak jo, hele, běžíme. Tak dobrý, a musíme se. Ne, sakra, jsem se tady zaseknul. Už máme jenom 17 sekund. Pojď to stihnem. Jo, doufám, že to stíháme. Jo, nejspíš jo, hele, jsme tady někde. Kde to. Počkej, jak se máme jako dostat nahoru úplně? To teda fakt nevím, Helixe, ale doufám, že tady to stačí. Počkej, já tady mrknu, jestli náhodou tady není nějaká tajná cesta, že by tady všichni. No, ale vypadá to, že ne. Počkej, já zkusím vyskákat po těch lidech, jestli náhodou se dostanu up. Já se možná dostanu nahoru, Kevine. Že? Jak to? No, tak nedostanu, sakra, to je hrozně těžký, já se tam chci dostat. Jo, já bych se tam taky rád chtěl dostat. Jo, já jsem úplně nahoře, no tak už nejsem. To nejde podle mě vůbec. Asi ne. No dobře, tak jo, láva je ještě celkem daleko, takže já si myslím, že máme velkou šanci přežít. Jo, já tady normálně stojím někomu furt na hlavě. Já vidím, jak tady všichni po sobě skáčou. Ne, jo, dobrý, stihli jsme to, uf. Jo, tyjo, to se nám teda fakt hodně povedlo. Aha, už jsem na to přišel, za 125 robuxů, tak já si koupím ty pointy, no a právě za ty pointy, tak si tady můžu kupovat nějaký skvělý věci. Jo, tyjo, to je zase tady tahle mapa, tuhle fakt nemám rád. Počkej, já si tady něco skvělého koupím, tyjo, tady jsou hodně dobrý věci. Počkej, já si koupím zbraň, tak jo, mám zbraň, super. A teďka tě zestřelím, Kevine. Mě nesmíš se střelit, Helixe. Počkej, já tady zkusím někoho zestřelit, však to nefunguje. Helixe, hlavně už je tady ta láva, já jsem tam spadl, ach jo. O můj bože. Dávaj si pozor, jo dobrý, tak tohle musím přeskočit, to bylo jednoduchý, Kevine, jak to, že jsi sakra umřel?
Mě někdo shodil dolů, víš co, zastřelo. Já bych ho rád zastřelil, ale mně přijde, že ta zbraň vůbec nestřílí. Tak jo, hele, kam mám jít jako tečka? Ne, sakra, tak asi možná tady semka. Jo, to je takový žebřík, ta červená věc mě nesmíš sejmout, tak jo, teďka půjdu tady sem. Ne, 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 jo, dobrý, jsem úplně na nejvyšším bodě, takže my jsme poslední tři, kdo to jako přežil. O, asi jo, asi máš pravdu, tři, kdo to přežili. Ne, sakra, proč jsme v lávě? Jo, dobrý, už zmizela naštěstí. Jo, jenom my tři jsme přežili. Hele, v tom případě já si tady koupím nějakou další věc, která tady je. Protože mám ještě hodně těch pointů. Tak jo, hele, vyberem tady samozřejmě mapu, dáme třeba, tyjo, tamhle nějaká velká mikrovlnka. Koukej na to, mám nějakou pas na medvědy. Cože, pas na medvědy? Jo, já jsem to tady položil a někoho tady můžu chytnout. A ty jsi to jako koupil? Ne, to jsem dostal z toho kola štěstí. A jo, takhle, no dobře, já jsem si koupil burger třeba. A jo, tyjo. Koukej, teďka jsem tě chytl. Ne, to nedělej. Počkej, kam se máme dostat? Počkej. O můj bože, doufám, že tady přežijem, Kevine, spolu. Já teda taky doufám, že tady přežijem. Počkej, no, já ti vyskočím na hlavu, ne, já tobě. Ne, já tobě vyskočím na hlavu. Ty, kam se až vyskočil? O můj bože, já se bojím, že nás to zabije oba dva. No, tak aspoň jeden přežije a to budu já. Já se zatočím s kolem štěstí, počkej, kolku. jo, teďka si zatočím kolem štěstí. Dívej, co mi padlo. Ty, a co to je? Jo, nevím, ale můžu to na tobě otestovat, jestli chceš. Tak ne, Jo, to pálí. Jo, dobrý, přežili jsme. Jo, my jsme přežili. Jo, zkus to. Počkej, já to otestuju na nějakým hráčovi, tak jo. Wow, ty jo, to je takový ohnivý úplně. Ty jo, a co to udělalo? No, dívej, já jsem je prostě seknul, počkej. Tak, ono se to teďka nabíjí. Jo, vybereme mapu. Co to je tady to? Vidíš toho Giant House? Jo, já jsem dal to obě. Já jsem dal nějaký tyjo Giant House. Počkej, Kevin, já to jdu vyzkoušet tu zbraň na tobě, dívej. Ne, víš co, já za sebe tady hodím tu. Ne, on mě zabil. Já jsem umřel. No tak jo, to teda ne. Taky. Já se chci oživit. Tak. Dobrý, jsem tady zpátky, já jsem na nejvyšším bodě úplně. Jo, tak to bych chtěl taky. Získal jsem tady nějaký diamant. Wow, super. Kevine, můžu tě klidně pozdravit tamhle odtud. Tady jsem, nazdar. Teďka mám úplně 100% šanci, že přežiju, protože tady se mnou nikdo není. Oni jsou všichni tady, protože je tam zabíjí ten, nevím, kdo to je, nějaký obr. Jo, a ten byl pěkně nechutnej. Ten byl extrémně nechutnej, vůbec se mi nelíbilo, můj bože. No tak lávo, klidně pojď za mnou, já se tě vůbec nebojím. Jo, já jsem to přežil, protože jsem se, jo, podváděl jsem trochu, koupil jsem si to za Robuxy, já vím, Kevine. Jo, tak trošku možná utrácím Robuxy, ale myslím si, že to vůbec nevadí, ne? Počkej, já tady sem takhle hodím tu pas na medvědy, co, já už snad žádnou nemám, nebo co? Máš, ne, to máš nekonečný. Já bych rád chtěl, abych to měl ne, já jsem spadl dolů. O můj bože, ale my teďka vedem tady s nějakou holkou. Oni mě zhodili dolů. Cože, ty jsi spadl do lávy? Jo, a ještě žiju. Ne, už nežiju. No, už nežiju. Ach jo, oni mě prostě zhodili dolů. Jo, my to zvládnem, ty jo. Tohle bylo hodně lehký oby. Ne! Taky tě zhodili dolů, Helixi. Ne, mě nezhodili, já jsem, nevím proč, já jsem asi uklouznul. Ty jo, Helixi, jsi pak špatný. No, říkáš ty, prosím tě, ty jsi spadl hnedka na začátku kola. No, ale protože mě zhodili. No jasný, to jsou jenom výmluvy. No nic, každopádně lidi, já si myslím, že tady bychom to měli ukončit. Pište rád hrozně like, odběr s rubenčkem, no a Helix a Kevin se s vámi loučí, mějte se krásně a zatím čau. A taky si běžte koupit skvělý merch na stránku helixmerch.cz. Čau.